krávy honí, moje strakaté krávy. Já chci mít čapku bambulí nahoře jíst, z kaštany a míce v lavoře, od rána po celý den zpívat si jen. Zpívat si pam, pam, param, pam, parararam, pam, param, pam, parararam, parararam, parararam. Výborně, výborně. Děkujeme a ahoj. Tak jenom abyste věděli, když jsem říkal, že zahrajte ještě jednou, abysme dali ten gól, tak my jsme ho fakt dali ten gól. A pak jsme zase dostali. Takže to se nedá nic dělat. To je pytel blech. Přátelé, Pavlík Těžký tady někde je, Pavlíku, prosím tě, jenom mě kontroluj, jestli to říkám správně. Tyhle z tý úžasní muzikanti tak získali titul Oleštický kvítek minulý rok a prosím tě o té portě ještě, řekni, to mě zajímá. No, loni letos vlastně postoupili na celostátní finále do Kroměříže, taková dětská porta, a loni tam bohužel ve své kategorii neměli konkurenci, že byli sami, že byli malí, měli 10 roků všichni, tak tam dostali jenom ocenění, že nemohli hodnotit nějak, ale letos už jsou v kategorii, kde budou mít konkurenci, takže držte pěstí, příští týden v Kroměříži třeba se doslechnete tady o této skupině. Skvělý, tak držte pěstí. A to být tam, kde se svojima písničkama solovejma i zvířata tam zazní, takže máme se na co těšit. Děkujeme. Děkujeme moc krát, tak zatleskejte Pavlovi, protože ta činnost, kterou dělá, je naprosto neskutečná. Pavel Těžký. Jak vidíte, ano, děti dostávají nealkoholické prezenty. Prosím vás, rodiče, neberte jim to, jo? Neberte jim to. Ale prověřil bych to pro jistotu, kdyby náhodou. A samozřejmě já jenom na to býka prásknu, že o těch zvířatech, abyste si nemysleli, že jeho maminka je nějaká, oni fakt ty zvířata doma mají, jako, takže to je naprosto v pořádku a to bík má maminku rád, proto oni skládá takové krásné písně. Tak ještě jeden potlesk speciálně pro to býka, za ty úžasné písničky. To bíku zamávej všem, ukaž, jak ho dostal cenu, to je ono. Než je to dáš na ex, jo? Tak to je perfektní. Přátelé, jak vidíte, jsem stylově, je to furt 2-1? Ano, ano. Sakra. No jako srovnavali jsme na to 1-1, že? To bylo jako dobrý. Teď už to není takový dobrý. To bude divočina. 8-7 vyhrajeme. Víte, jak to bylo za Hlinky? Když Hlinka trénoval, ne, tak se ho ptali, jakou vymyslel tu taktiku, no. Říkal on, tak vymyslel to Sláva, kluci ho podrželi a já jsem s tím souhlasil. No, jaká je to taktika? Je tam, 2-2. 2-2? Ano. Ne, Karle, je to tak 2-2? Ne. Ne. Počkej, vydrž. Karle, prosím tě, co ty jsi slepé, to je hrozný, já ti počím brele. Je to 3-1. Ne, tak 3-1, pre. Ne, počkej, to možná zásadne. No tak ten Hlíka říkal, no je ta taktika taková, musíme dát dvou gol víc jak soupeř. Takže prosím vás, dneska budeme držet palce i na dálku. A já jsem viděl asi nějaké záznamy, já se omlouvám. 2-1. 2-1 je to, to byl záznam. Tak 2-2. 2-2. Čína dneska. Dneska, prosím vás. Přece jenom, jo. Doporučujeme samozřejmě na zapití těchto výsledků. Jo, a my do třetice. A my to máme ještě později, vole. Jo. Tak prosím vás, neaktuálnější je to u Edy Lisoňkovýho, jo. Na druhém místě jsou tady Brňáci, ti jsou hnedka jako v pořadí. A třetí v pořadí to máme my zde u mixážního pultu. K nám ty informace jdou nepozději, jako jo. Ne, nebudem to pouštět znova, co kdybychom po něco přišli. Tak, prosím vás.